Podívej, polárka. A která? Ta nejjasnější. Vždycky, když svítí, tak víš, že na tebe někdo myslí. A kdo na tebe myslí teď? Ty. Jaký z nich byl nejvtipnější? Ten druhý? První, ostatní se opečili. Ty jsi hlava. Tak pojď do postele, nejvyšší čas. Já se musím ještě napít, počkej. Láďo, předstírej žížeň. Nepředstírej žížeň, vrať tam hrníček. Jde se spát. Tip. Za hodinu pojede vlak. Za 30 minut pro tebe přijdu a půjdeme nahoru a budeme pouštět šoupátka, jo? Položíme most. No, mostem položíme most, jo? Jo! 30 minut sedět, nikam neběhat. Jasný? Jasný. Jo, jasně. Už ho vidím, ten tvůj samovar. Jo. Ahoj. Thank you.
Laďo! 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 Hladil na mostě hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Město, nová práce. Noví lidi. Nové sny.